Arsenal je v obrovských problémech. Co to je za problém a jak ho chci vyřešit? To se dneska dozvíš. Já jsem Tomáš z Červené karty a dneska se podíváme na další podstatnou věc ze světa fotbalu. Pokud jsi opravdový fanoušek fotbalu a chceš být informován o tom, co se děje, nezapomeň nám dát odběr. A teďka se dostaneme k pointě tohoto videa. Arsenal opustil jejich sportovní ředitel Edu a potýkají se tak s problémem, že nemají nikoho na této pozici. Během svého působení v Arsenalu jim předal naprosto všechnu svoji energii, znalosti a zkušenosti, které očividně zafungovaly. Vesměs je vytáhl ze dna, téměř až na vrchol. Ale dalo by se už říct, že jim neměl co nabídnout, protože všechno, co uměl, jim předal. A aktuálně je vesměs všechno na Artetovi, aby vedl tým, který Edu nakoupil, což se mu samozřejmě úplně dokonale nedaří, jasný. Mají určitě dobré výsledky z pohledu jako historie, ale bohužel se jim ještě nepodařilo vyhrát žádný titul, což je strašně velká škoda na takový tým. Určitě by se teda dalo říct, že Edu odešel za 3x lepší finanční nabídkou, než v Arsenalu měl, a odešel za větší výzvou, protože přešel do Marinakis Group, kde nejsou jako úplně ty nejlepší týmy, ale aspoň je to pro ně obrovská výzva. Tak uvidíme, jak se mu tam bude dařit. Edu s Artetou zůstávají stále po jeho odchodu přátelé, to je taky potřeba říct. Rozloučili se od sebe na jako profesionální jako úrovni, takže tady to hledisko úplně super. I když Arteta zatím nic nevyhrál, tak jakože chtěl bych opravdu jako všem říct, že jeho kvality jsou jako suprový. Určitě je mu potřeba dát hold za to, co jako už byl schopný jako z Arsenalu dokázat. A jediný, co Arsenalu vlastně chybí, tak už je jenom útok, buď v zimním nebo v letním přestupovém období nakoupí nějakého hroťáka. No a samozřejmě tou nejpodstatnější věcí Arsenalu je to, že nemají sportovního ředitele. Už jsou jako kdyby nějací kandidáti a my si je teďka zmíníme. Jedním z kandidátů je Per Mertesacker. Aktuálně už v Arsenalu je, ale vede pouze mládež. Určitě jako nějaké kvality tam jako bude mít, ale za mě osobně to vůbec není jakože vhodný kandidát na tuto pozici, protože musel by se zaučovat, bylo by to obrovské riziko pro Arsenal někoho takového dát na jako sportovního ředitele, kdyby měl tak velký slovo v klubu. Takže za mě osobně si nemyslím, že Per Mertesacker by měl vůbec šanci se na tu pozici dostat. A pokud se tam dostane, tak být fanouškem Arsenalu, tak se hodně bojím. Jediné pozitivum na Mertesackerovi je to, že vlastně hrál v Arsenalu, což jako může být bonus, protože zatím skoro každý sportovní ředitel nebo trenér většinou byl součástí Arsenalu v historii, takže to je tak jediná věc. Dalším adeptem na pozici sportovního ředitele je Tim Steidten. Tim Steidten aktuálně vede velice dobře West Ham. Samozřejmě jejich aktuální výkony tomu nenapovídají, ale určitě je velice kvalitní kandidát na tuto pozici. Tuto sezónu měl ze všech týmů asi nejlepší přestupové období, překoupil fakt superový talenty. Koupil tyto hráče: Todibo, Van Bissaka, Fulkrug, Summerville a Maxe Kilmana. Jeho nejlepší nákup ve West Hamu byl pravděpodobně Mohamed Kudus. Koupil ho za 43 milionů a aktuální hodnotu má 52,5 milionů. Takže tento kandidát je určitě super a myslím si, že to bude buď tento kandidát, anebo ten, na kterého se teďka dostaneme. Určitě, ale z těchto kandidátů má nejvíce zkušeností, takže uvidíme, jestli to fakt bude on nebo ne. Ale můj osobní favorit je tento. Tomáš Rosický. Ano, slyšíte správně, Tomáš Rosický ze Sparty. Jeho historie ve Spartě je jako za tu dobu, jakou tam je, opravdu jako působivá. Fakt ten tým jako nazvedl strašně moc. Vesměs do Sparty přijel, jako když byla vesměs na svým nejhorším a pomohl jim vyhrát jako po strašně dlouhé době 2 tituly a dostal je po 19 letech do Ligy mistrů. Samozřejmě udělal jeden z největších nákupů v Šanzlize, což byl hráč Albion Rahmany. Samozřejmě je potřeba tady tohle brát s rezervou, jo. Hodně určitě fanoušků Sparty nejsou úplně s tímhle nákupem spokojení. Koupil ho za 5 milionů euro. Ale tento hráč, i když nemá aktuálně jako vůbec dobré výkony a moc nehraje, určitě bych jako Rosickému věřil s tím, že v tohle hráče vložil spíš takovou dlouhodobější důvěru. Takže bych jako chvilku počkal, než se chytne do celkového systému Sparty. Samozřejmě to nějakou dobu může trvat, ale osobně bych taky ten potenciál v tomhle hráči viděl, takže uvidíme, co nám ukáže budoucnost jinou s tímto hráčem. Určitě jako Rosický má tak jako dost praxe, ze Sparty jako vybudoval silný tým, se kterými získal tituly. Obrovské pozitivum pro Rosického je to, že jelikož byl dlouhodobý spoluhráč s Mikelem Artetou, tak spolu navázali opravdu dobrý vztah. Takže za mě to asi bude hrát taky jako velkou roli při výběru kandidáta jako na novou pozici sportovního ředitele Arsenalu. Osobně si myslím i, že Tomáš Rosický vede jako úplně celý klub, takže když Fries má nějaký zásadní rozhodnutí
rozhodnutí, který potřebuje udělat, nebo nějakou zásadní změnu taktiky, tak stejně za tím Rosickým musí jít, aby mu to schválil. Což je jako fakt velká výhoda. Takže bych to celkově zhodnotil tak, že nejlepší kandidát na novou pozici sportovního ředitele v Arsenalu bude Tomáš Rosický. Nejen kvůli jeho kvalitám, ale určitě i kvůli jeho vztahu s Mikelem Artetou. Kdo si myslíte, že z těchto kandidátů bude novým sportovním ředitelem Arsenalu? A napište mi důvod proč do komentářů. Jsem na to opravdu zvědavý a každý komentář si přečtu. Tak, dostali jsme se ke konci tohoto videa. Pokud ti to nestačilo, nezapomeň se podívat na spoustu dalších videí, co máme na našem kanále. A nezapomeň nám dát odběr pro spoustu dalších videí ze světa fotbalu. Čau.